Zdravím vás u sledování reportáže ze semifinálového závodu plochodrážního mistrovství světa juniorských družstev. Jediný semifinálový podnik měl 15. srpna v Pardubicích určit tým, který doplní Polsko, Velkou Británii a domácí Dánsko ve finálovém klání v Holštedu. O poslední volnou vstupenku do finále jeli na východě Čech reprezentace Lotyšska, Slovenska a Česka. Tak hlavně mít štěstí a kluci myslím, že jsou v dobré formě, takže máme velkou šanci a určitě zabojím o to, aby jsme jeli do finále, protože si myslím, že na to máme a ty kluci taky a uvidíme, jak to dopadne. Ty predikce asi byly takové, že český tým bude favoritem, ale po včerejší evropské kvalifikaci 19. se zdá, že Lotyši jsou v dobré formě a dnes budou pravděpodobně největším soupeřem. Co od nich čekáte? Tak Lotyši jedou celkově už pár let jako dobře, mají dobrou juniorskou základnu, takže uvidíme, ale když jsem byl ve finále, tak je samozřejmě musíme porazit a budou to zajímavé závody a uvidíme, jak nám se to podaří. Poté, co se s poukázáním na rizika možné nákazy koronavirem postupně odhlásili ze semifinálového závodu favorizované družiny Švédska a Austrálie, zbyly ve startovní listině pouze tři týmy. Ty měly jet netradičním systémem. Tradičně se totiž závody juniorského mistrovství světa družstev jezdí se čtyřmi celky. Do každé rozjížďky pak zasahuje vždy jeden zástupce každého z týmu. V Pardubicích se ale jelo pouze ve třech a tak se muselo závodit systémem dvojic. Hned v úvodní rozjížďce dnes se představili soupeři českého výběru, Lotyši a Slováci. Do jízdy odstartoval nejlépe, možná trochu překvapivě, David Pacalaj, který za svými zády držel Danielse Kolodinskise a Francise Gustce. Prvně jmenovaný Pacalajovi nic nedaroval a v závěru úvodního měření sil ho kontaktoval a odsunul na druhé místo. Lotyši tak v první rozjížďce dne porazili Slováky 4-2. V rozjížďce s pořadovým číslem 2 změřila česká dvojice ve složení Petr Chlupáč, Daniel Šilhán síly s druhým párem slovenského výběru, Jánem Mihálikem a Rastislavem Ciferským. Už od startu byli domácí reprezentanti rychlejší a za první zatáčkou byly karty rozdány celkem jasně. Svěřenci manažera Filipa Šitery mířili za pětibodovým vítězstvím a posunem do průběžného vedení v závodu. Mladý český tým se v loňském roce účastnil juniorského mistrovství polských družstev, kde se mohl zdokonalit v jízdě dvojic. Získané zkušenosti prokázali Chlupáč se Šilhánem v prvním českém vystoupení sobotního dne, které skončilo jasnou výhrou 5-1 pro domácí. Dvojice pražských juniorů Daniel Klíma s Janem Kvechem měla obstarat první česko-lotyšský souboj závodu. Kapitán juniorské reprezentace naší země Kvěch figuroval ve startovní listině na pozici náhradníka a tak mohl být takticky nasazován do nejnáročnějších rozjížděk dne. Český pár odjel od pásky dobře, ale chyboval v nájezdu do druhého kola. Tam nechali jezdci pražské Markéty příliš mnoho prostoru zkušenému Oleksi Mihajlovsovi, který se jízdou po vnitřním okraji dráhy posunul do vedení. Mihajlov získal pro lotyšský výběr veledůležité body a podepsal se pod remízu 3-3. Hlavně se mi vůbec nepovedl start, měl jsem slabou motorku zdechlou, jdu se zubem nahoru a myslím si, že to bude lepší, protože z výjezdu on byl rychlejší, mě se to vůbec nerozjížděl až do nájezdu, ale potřebuji, aby se to rychleji zroztáčela ta motorka, takže dám zuba a myslím si, že to bude dobrý. Jak jste na tom s komunikací? Zdálo se ve výjezdu z druhé zatáčky v tom prvním kole, že byste si to měli pohlídat možná i na 5-1, ale nakonec Lotyš Ansviesulis byl rychlejší. Určitě no, jak byli jsme nějak domluvený, jenomže situace se mění rychle na dráze, takže jsme vlastně potom už jeli, kdo byl rychlejší, tak jel dopředu vlastně a snažil se přivést 3 body. Potřebujeme, každý bod je pro nás důležitý, takže chceme vyhrát. Vy dnes startujete z pozice rezervisty, budete tedy nasazován, nominován do těch jíst manažerem Filipem Šiterou. Mluvili jste spolu o tom, do jakých jíst, bude to pouze na Lotyše? Určitě mě něco předběžně řekl, ale myslím si, že celý závod mě tam bude nějak dávat, takže bude to na všechny. Po úvodní sérii se domácí reprezentace držela v průběžném vedení. To chtěla udržet i po dalším souboji se Slováky dvojice Petr Chlupáč, Daniel Šilhán. Zmíněný pár působil v úvodu závodu spolehlivě, znovu odstartoval lépe než soupeři a za první zatáčkou jel na jednoznačnou výhru. Rychlejší Petr Chlupáč se v tu chvíli nezachoval sobecky a Šilhánovi pomáhal jízdou středovou linií. Český pár ze zvolené defenzivní strategie nakonec vytěžil maximum, Slovák Pacalaj neměl kudy předjíždět a tak bylo pořadí v cíli následovné. První Chlupáč, druhý Šilhán, třetí Pacalaj a čtvrtý Valkovič. Tady to bude hodně o startu a udržet si dobrou stopu a myslím si, že to bude dobrý. Jo. Proti těm Slovákům to byly takové dvě lehčí jízdy, teď nás čekají Litevci, bude o co bojovat určitě. Hlídal jste si, co se děje za váma a jak daleko je Dan Šilhán?
Určitě bylo to třeba, protože na Dana tam zezadu utočil Pacelaj a bylo třeba ohlídat ty Danovi dva body, byla škoda je ztratit. Jak těžké to je, když té konfrontace v závodech dvojic v sezóně tolik nemáte? Je na co si zvykat, je to těžší, minulý rok jsme jich měli mnohem víc, protože jsme se účastnili polských juniorských dvojic, takže to bylo o něco lehčí, s těma klukama jsme byli víc v kontaktu a je to něco jiného trošičku, no. Možná nejkvalitněji obsazenou rozjížďkou dne byla ta šestá pořadová. I z nejméně výhodné startovní pozice od mantinelu do ní přesto skvěle vyrazil Jan Kvěch, s kterým bok po boku opouštěl první zatáčku krajan Daniel Klíma. Ten byl ale o polovinu kola dál moc široký ve výjezdu, což český tým stálo důležité body. Kolodinsky zprava a Mihajlov zleva se prohnali kolem českého mladíka a druhou a třetí pozici následně udrželi až do cíle. V dalším průběhu šesté jízdy se už pořadí neměnilo. Zvítězil kapitán českého výběru Jan Kvěch. Pro dva body dojel druhý Daniel Kolodinskis. Jeden vyinkasoval Oleg Mihajlovs a na prázdno vyšel Daniel Klíma. I druhý vzájemný souboj Česka a Lotyšska tak skončil remízou 3:3. Po dvou odjetých sériích se v průběžném vedení drželi domácí reprezentanti s 16 body. O jeden méně měli Lotyši a o dalších 10 za nimi byli jezdci ze Slovenska. Zaběhnuté pořádky si nepřála měnit česká dvojice ve složení Daniel Klíma, Jan Macek, která vyrazila do 8. rozjížďky lépe než slovenské duo Mihálik Ciferský. Plochodrážní terminologií následovala jízda bez historie. Tak jak jezdci odstartovali, tak také dojeli. Ciferský vyšel bodově na prázdno. Mihálik připsal jedničku. Dva body za druhé místo putovaly na konto Jana Macka a svoji první výhru ten den připsal v 8. jízdě suverénní Daniel Klíma. Zrovna tohle byla jako jednodušší jízda. Jako za ty body jsem rád, ale s Lotyšema, který jako jsou vlastně těžší a měl bych se s nima rovnat, s nima mi to nějak nevyšlo. A je to škoda, no. Ztráta bodů. Tak jako tak s Honzou za 5 bodů, s Honzou Mackem, teď vás čeká ta silnější slovenská dvojice, bavili jste se už spolu, jak budete spolupracovat na dráze? Zatím jsme to nějak neprobírali, no, ale doufejme, že se nám to nějak podaří. Co bude nejdůležitější? Určitě vyhrát. Před devátou jízdou se na pásku postavili papírově nejlepší Češi ve výběru Filipa Šitery. Jak úřadující juniorský mistr republiky Jan Kvěch, tak druhý muž konečného hodnocení loňského juniorského šampionátu naší země Petr Chrupáč, ale vyrazili do souboje s Lotyši pomaleji než dvojice Gust s Kolodinskisem. Je s podivem, že Češi změřili v průběhu semifinálového závodu s výběrem manažera Vladimírse Rybníkov se síly 6x a pokaždé startovali z méně výhodných startovních pozic. Možná, že i to byl jeden z důvodů, proč v jízdě s pořadovým číslem 9 domácí závodníci na Lotyše nestačili. Zvítězil Kolodinskis před Kvěchem, Gustcem a Chlupáčem, což znamenalo pro zahraniční reprezentaci výhru 4-2 a posun do průběžného vedení. Druhou polovinu závodu otevřel souboj Čechů se Slováky a chtěli-li domácí jezdci i nadále pomýšlet na postup do finále mistrovství světa družstev, potřebovali získat v souboji s někdejšími federálními partnery plný počet bodů. Hned od úvodních metrů však bylo patrné, že motocykl Jana Macka, jedoucího s červeným povlakem na přelbě, není v ideální kondici. Odchovance kopřevnické ploché dráhy tak nejprve předjel Jakub Valkovič a o chvíli později také další ze Slováků, David Pacelaj. Klíma sice zvítězil stylem start cíl, ale Macek na své soupeře nestačil. Jízda tak skončila remízou 3:3 a bylo jasné, že pokud chtějí domácí postoupit, musí začít porážet nejen Slováky, ale také rychlé Lotyše. První možnost vrátit úder závodníkům, kteří získávají zkušenosti v barvách lotyšského Lokomotivu Daugavpils v druhé nejlepší polské soutěži, která už je v současnosti dost možná druhou nejlepší světovou ligou, měli v jízdě 11. To nejdůležitější se odehrálo hned na první dlouhé rovince. Jan Kvěch se nedokázal protáhnout mezi Matyušonoksem a Mihajlovsem a spoza druhé zatáčky výjížděl na průběžném druhém místě. Kapitán českého národního týmu se následně marně snažil předjet Ernestce Matyušonokse, který o den dříve ovládl v Pardubicích druhé semifinále evropského poháru jezdců do 19 let. Za Matyušonoksem a Kvěchem se chvíli bojovalo o třetí pozici, ale tu před Petrem Chlupáčem uhájil Oleg Mihajlovs.
Lotyši tak zvítězili 4-2 a udělali další důležitý krok na cestě do světového finále. Fanoušci v pardubickém Svítkově doufali před startem 13. jízdy dne v to, že se Janům Kvěchovi s Mackem podaří zaskočit své největší soupeře v boji o konečné prvenství a ještě tak zdramatizují boj o postup. Jan Kvěch se ale před startem rozjížďky rozhodl v rychlosti přeskočit na druhý motocykl, ze kterého v nájezdu do první zatáčky upadl kryt motoru. Kvůli technickým problémům navíc Kvěch o chvíli později rezignoval z bitvy o body, ve které tak z Čechů zbyl pouze Macek. Kopřevnický závodník ale na dvojici Matyušonok z Kolodinskis nestačil a po dalším vítězství Lotyšů v poměru 5:1 bylo o postavení na pódiu téměř rozhodnuto. Tak řekl bych, že ve mně, protože ty starty mi ještě nějak extra nejdou, ale snažím se mít prostě co nejlepší. A tak když se nedáří člověku, tak si ho nedáří, no, bohužel. Před poslední sérií už je naděje na postup pouze teoretická. Co jste teď řešili s manažerem Filipem Šiterou? Tak nasadíme tam Honzíka vlastně místo mě teď na ty Slováky a uvidíme, jestli to vyjde. To by Lotyši museli prohrát. Uvidíme, jak to bude, no. Češi živili už jen teoretickou šanci na postup. Do posledních chvil se přesto nevzdávali a Slovákům další body věnovat nechtěli. Dvojice Klíma Chlupáč po dobrém startu předvedla učebnicovou jízdu dvojic a svým soupeřům nedala příliš mnoho šancí k předjetí. Pro skupinu ze slovenské Žarnovice byla i účast v mezinárodním závodu družstev velkým úspěchem. Vždyť ještě před pár lety měli pod Tatrami jediného aktivního jezdce, Martina Vaculíka, z kterého postupně vyrostla hvězda světového formátu. Takové by chtěli vyrůst i mladí žarnovičtí závodníci, kteří si v Pardubicích odbyli premiéru v mistrovství světa družstev. V 15. jízdě však na český pár nestačili. Zvítězil Klíma před Chlupáčem, synovcem před malou chvílí zmíněného Martina Vaculíka, Davidem Pacalajem a Jánem Mihálikem. V úvodu závěrečné série změřili Češi se Slováky síly naposledy. Přes vítězství 4-2 bylo po dojetí 16. jízdy jasné, že domácí reprezentace do finále světového šampionátu jezdců do 21 let nepostoupí. Šilhán totiž nestačil na Valkoviče a Lotyšům tak k jistému postupu stačil jediný bod. Tak vlastně určitě jsme zklamaný, že nám to nevyšlo dneska, bohužel. Bylo tam pár jízd, v kterých jsme měli bodovat, bohužel jsme prostě nebodovali. Trošku smůla taky nás provázela do toho, takže bohužel jsme zklamaný a omlouváme se divákům všem. A doufáme, že to přijde příští, vyjde příští rok. Vy v tomhle složení budete moci spolu závodit ještě dlouhou dobu. Je to příslib a motivace pro celý národní tým do let dalších? Tak určitě, myslím si, že tam vlastně kluci se vyjedou ještě, co jsou teďka tam nově mladí. A myslím si, že když to potom dáme dohromady, budeme všichni vyjetí, takže bychom na ten postup měli mít. Lotyši potřebovali, aby v následujících dvou rozjížďkách alespoň jeden z jejich jezdců dojel do cíle a mohli slavit postup. Finálovou účast stvrdila na východu Čech dvojice Kolodinskis Matyušonok, která Slováky z předposlední jízdy dne vyprovodila triumfem 5-1. Hrdinou pátečního a sobotního programu byl mladík Ernest Matyušonok, který v pátek ovládl semifinále Evropského poháru jezdců do 19 let a o den později přispěl Lotyšům k postupu 14 body. Bardzo tak pasuje to ten tor. Místní ovál mi opravdu sedl. Je rychlý a to se mi líbí. Chtěl bych poděkovat svým mechanikům, kteří mi připravili velmi rychlý motor. Cítil jsem se na něm dobře a jel jsem na něm tak, jak jen to šlo. Tak jak může já. Před poslední jízdou dne už bylo o konečném pořadí jasno. Zvítězili reprezentanti Lotyšska před českou družinou a třetími Slováky. Domácí výběr si na závěr alespoň trochu spravil chuť a po dobrém výkonu poprvé v závodu porazil lotyšský tým. Petr Chlupáč s Danielem Klímou odstartovali lépe než dvojice Ansvie Sulis Gusts a v závodu nejhůře bodující pár Lotyšů porazili 5-1. Češi taky nadále musí čekat na postup do finále světového šampionátu juniorů, ve kterém naposledy startovali v roce 2013 právě v Pardubicích. No, chtěli jsme vyhrát, to je jasný, ale kojeli jsme pěkně, no škoda, no, pár těch bodů chybělo, bylo to, se Slovákama jsme ztratili víc bodů než oni a oni nás porazili, no to je jasný, no. Družina Vladimírse Rybnikov se doplní ve finále mistrovství světa juniorských družstev reprezentace Dánska, Polska a Velké Británie. V Pardubicích k postupu stačilo 49 bodů. O 6 méně měli druzí Češi a 16 jich vyjeli třetí Slováci. To je z ploché dráhy pro dnešek vše.
Naschledanou.